já s Lukem. Že jo? Jo, běž pro banán. Jako. Jo, a dejte na moje odběry a tak. Jo, prosím. A 100 000. Když se točíme druhý díl, tak nám dejte aspoň 100 000. Ne, 100 000 ne. Tam kolik na Majda to lajků. Asi třeba 100 000. To má být na tamtom videu. No tak Já bych na tohle video dal tak 120 000. 110 000. 400 000. 140 000, ne? Hele lidi, tady, hele, máme jako už opět věci, máme to tady hezký, jako, zatím jsme si to natrénovali, že jo, Luky? Tady máme pozeseníčko, že jo? Tady máme pro děti, jo? No a tady máme sedlo, že jo? To jsem postavil. Tady máme vánoční stromeček, to nám ještě nevyrostl. No, to jo, no. Kámo, já to těším jeho dřevěným mečem. Cože? Co děláš? Kámo, ten strom nám vyrost. Pojď se podívat. Uka. Ty vogo. Máme nekonečný zdroj. Kámo, já jsem prostě chtěl tu kameru. Tak já něco udělám. Já tam hodím. Jsem ti to hodil, ten dřevěný meč. Ježiši. Díky. Lidi, tohle bude konec pro dnešní video a zase čau. Luky, já už to musím ukončit, tak čau.